Hráč číslo 1 a plavé borec, naturalizovaný cizinec v českých službách SK Slavie Praha, Marcelo Ariel Martinez. Hráč číslo 2, juniorský český reprezentant, veliký talent českého plavání, borec, odchovanec Bižutery Jablonec, nyní ve službách Slavie Liberec, Kuba Bursa. Hráč číslo 3 pro Radka Krupáče, Ústecká Karevě. Hráč číslo 4, juniorský reprezentant České republiky, účastník mistrovství Evropy juniorů z letošního roku v Kazani, mistrovství světa z Budapešti, Vojta Janeček. Jenom kousek do Chomutova to má závodník na dráze číslo 5, Kristián Balon, SK Žatec. Druhý borec s krátkou dojezdovou vzdáleností, Filip Pach, SK Žatec. A do třetice borec SK Žatec a je to Kuba Dvořák. Nevím, jestli ho milém, ale na osmice plave Pavel Ondřejník, Ústecká akademie. Ortodoxní krové, v první finále, 50 metrů prsa, máme před sebou rekord udržení Petra Martůjka z roku 2015, 28-20, říkal jsem včera v dresu Komety Brno. Morty, pojďte na to. Kluci, pojďte z vody, počkáme si, až už je opustí bazén. A rozhodčí ten samý rituál nám vyšel. A ACDC dneska po druhé.